Já jsem přišel podpořit Jaroslava Kubera, vy ho všichni znáte, stejně budete volit, že jo? Vždycky ho volíme. Do Teplic jsem přijel podpořit Jaroslava Kuberu a jeho tým ve volbách do městského zastupitelstva. Já věřím, že pan primátor Kubera bude pokračovat a bude se starat o rozvoj Teplic tak jako dosud. Teplice vypadají tak dobře, je tu ještě něco, co by se mělo udělat? Problém, který vláda nechce vůbec registrovat. Tady mají cizinci baráky a my jsou nedohledatelní, protože žijou někde jinde. Já, když je to chlap z Kuwaitu, tak mu nic nedojde, že jo. Nemluvím o kolik to stojí, že jo, to posílání. Že by měl být zákon, jako je venku, že když máš nemovitost jinde, než žiješ, tak tam musíš mít nějakou realitku nebo správce, který je schopný komunikovat s úřadama. Jasně, rozumím. No. Tady dřív byla restaurace, tam převzali to v hrozným stavu, strašně se tady nadřeli. Máte to moc krásně. Všechno je to ruční výroba. Vyrábí to teda dvě holky ve spolupráci tady s Martinou a s Ježkou. Nic není prostě strojového, všechno opravdu ruční výroba. No. Takže to jsou všechno mídla. Na co jste třeba hodně hrdí za poslední volební období? Já si myslím, že největší úspěchy jsou investice do vzdělání. Základní školy, mateřské školy jsme v podstatě všechny zateplili, opravili, všechny jsou. Mají budoucnost dalších 25 let, máme těsně před dostavbou nový zimní stadion. Hodně investujeme do volnočasových aktivit dětí a mládeže, stavíme různý hřiště. Přijel jsem taky podpořit Jaroslava Kuberu při jeho kandidatuře do Senátu. Myslím, že je tam velice platným členem horní komory a je to člověk s velkým rozhledem, který má i celostátní autoritu.